Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Omlouvám se za můj takový jako nevšední, neúplný outfit, ale aktuálně takhle jezdím po Hollywood, takže mám náladu na takovou jako spíš větší svobodu na tom koníkovi teďkon, takže nemám sedlo, nemám nic. A v komentářích jsem si všimla, že chcete teďkon často nakupovačku. Já jsem teda nakupovačku vůbec neplánovala, já jsem teďko nějak jako, mám strašně moc koní na vytrénování, se přiznám, a nemám úplně náladu trénovat, takže ty koně se mi tam jako hromadí, ale jo, potřebuju jednoho koně, nebo takhle, já jsem hodně dlouho přemýšlela, jestli ho fakt chci nebo nechci, ale spíš ho asi jako potřebuju, než ho chci. Takže jo, máme tady nějakou takovou jako fakt extrémně spontánní nakupovačku. Vůbec ještě nevím, co jako do té nakupovačky všechno dám a nedám, protože jako aktuálně mám v hlavě jenom jednoho koníka, možná dva. Dva vím, který jako si chci taky koupit, ale úplně na ně nespěchám. A úplně nevím, jestli je chci koupit dneska, nebo jestli to nechám zase na někdy. Já vůbec nevím, jo. Vůbec nevím, co dneska pořídíme a co nepořídíme, ale chtěli se nakupovačku, já se pokusím aspoň něco málo pokoupit a fakt jako vůbec nevím co, nevím jména, nevím, já vůbec nevím. Dobře, jdeme na to. Tak, vzhledem na to, že odchází koníci nebo frýsačci první generace, už to tady upravili na tom trhu a už jsou tam opravdu koníci první generace a já jsem je původně nechtěla a furt jakoby nechci, protože se mi až tak jako nelíbí. Ale vzhledem na to, že odchází těto koníci, tak určitě budu na ně, no takhle už si natáčím pomalu zbarvení na pokračování jorvických koní, takže tady se teďkon spavnu kuň bez... Dobře, nebudu to komentovat. Bude pokračování jorvických koní, tentokrát to budou frýsačci, protože budou odcházet a tak jsem si řekla, že prostě když budu odcházet, tak si rovnou natočím, pomalu je překládám, jde mi to teda fakt hodně pomalu. Vůbec nevím, kde to vyjde, překládám to, já nevím, myslím, že asi první odstavec jsem přeložila asi týden dozadu a od té doby jsem si k tomu už nesedla, jo? Takže nevím. Pokusím se na tom zapracovat co nejrychleji. A řekla jsem si, že abych do toho videa taky ukázala teda starýho koníka, tak si aspoň jednoho teda koupím, i když teda mě trošku bolí ty starkoiny, radši bych, kdyby tato stará vohyznost stála jenom 200 a ne 3, ale co se dá dělat? Prostě, co člověk pro video neudělá? Jednoho starého frýsáčka si koupíme. Nevím, jestli obyčejnýho. Spíš asi bych šla do sportáčka, protože... Já nevím, asi kdybych šla do obyčejného, tak by jsem si vzala tadyhle z toho jako víc nahnědlýho. Ten se mi líbí asi víc. A kdybych šla do sportáčka, sportáčka mám tohohle z toho ve druhé generaci. A asi by jsem šla tentokrát teda do tohohle z toho spíš. Takže já nevím, jak když si je takhle přepnu. To jo, já nevím. Když si je takhle přepnu, schovám se takhle, ať si tam nepřekážím. Přiblížím si to trošku. Zkusím si zapnout reshade, který je hezčí. A... Já vám nevím. Tady tohoto se mi líbí, že ta hříva je taková jako víc vlnitá, že je vystínovaná tak jako víc do kudrnata. Ale tenhle ten se mi asi líbí víc, člověče. Já nevím. Já úplně vidím, jak to video bude mít 20 minut a vyberu si jenom jednoho koně. A bude to pro vás neskutečný zklamání. Hele, já si vezmu tohohle z toho. Ale já mu reálně nevím, jaký dát jméno. Ježiš, ty kopita. Ten je škaredý. Co to dělám? Co to dělám zás? Pane, 300. Já nevím, já bych fakt tady ty starý koníky dávala maximálně za 200. To je prostě to božklivý.
No, bude to fakt jako senior. Tak, vzhledem na to, že ještě nemám, koukám koníka jménem Ash a on je takový šedej, popelavej, tak mu dáme Eše a bude to teda hřebec. A na rovinu říkám, že se mi absolutně nelíbí a tady nejsou ani chody. Tentokrát nečumím špatně, jako tenkrát, co se mi hledala tady a byly dole a oni tu fakt reálně nejsou chody. U těch starých koní, já nevím, já starý koně nekupuju, takže já vůbec, pro mě to je teď jako úplně že novinka. Dobře, nebudem to zdržovat, Ash jede domů. No pojď ty, vohavo. Ježiš, jak čumí. Pane bože, co jsem se to koupila? Ty zuby. Ježišmarja, ten pohled, co mi hodil. No tak. Asi právě začínám litovat. Dobře, pošleme ho do stáje. Bude opravdu nádhera sedět s tou novou postavičkou na téhle vohavnosti. Každopádně, aby to nebyla teda jenom nakupovačka o jednom koníkovi, tak pojďme si udělat radost ještě, já nevím čím, ale tyjo, protože tady jako... Jaj. Já bych si možná koupila ještě sportovního frýsáčka druhý generace, která by tu teda měla, doufám, zůstat. Doufám, že to tak je. V News nic neupravovali, stále tam je jenom jedna generace. A tady už jakoby opravili ve hře tu první generaci v prodeji, takže by druhá generace měla zůstávat. A ježiš, já když tak koukám, mně se ta dvojka, ten frýsáček druhý generace se mi fakt strašně líbí. Líbí se mi všichni, tenhle ten se mi líbí, tady ten se mi líbí, já nevím, mi se fakt líbí všichni. Ale tenhle ten je takovej jako zajímavý. Tady toho frýsáčka u moc lidí nevídám. Většinou mají lidi takový ty flekatý, bílý, anebo různě černý. Ale tady to trio já potkávám fakt jako hodně málo, hodně vzácně. Ty nesportáky já vůbec nemám. A jsou taky krásný samozřejmě, ale já radši jakoby dávám přednost více tě. Ježiši, tady jsou uřízlý ty rousy. On má děuru v noze. No tak to ne, já nechci kripla. No to je hnusné, já teď nevím, jestli, já mám pocit, že když se koupí, takže by tam ty rousy měly být, na těch nohou někdo psal, myslím, že Mandlička, nebo jestli to bylo na Discordu našem fanouškovském. Si nejsem jistá, ale když to vidím, já se toho reálně bojím, já si koupím toho sportáka, protože ten rousy nemá. Jsem úplně normálně, jsem zděšená z toho, jaký má díry v nohou, jak, na něm, jak mě uveze, pane, už jak nemůže ani uníst sám sebe, natož mě. Dobře, pojďme si vybrat, kterýho. A teď jsem si koupila šedýho v první generaci, tak pojďme si vzít buď tohohle z toho, nebo tohohle z toho. A teď ten je taky krásný. A já bych si vzala tady toho. A asi by to byla klisnička tentokrát, protože v ní vidím holčičku. Bolí mě teda těch 500 starcoinů. Bude to asi taky senior, bych dala asi taky seniora. Bude to teda klisná a Duklok to fakt nebude. Duklok. Ale zní to jak Duklok. Asi si dám Duklo... asi si dám na nějaké... Asi si nějakého koně pojmenuju po Duklokovi. Dukloka mám ráda. Když už to tady tak jako automaticky vyskočilo, to se mi líbí to jméno. Holčička se bude jmenovat... Když teď tak klikám, tak jako nic zajímavého, co by mě zaujalo, tu nevyskakuje. A tím, že to je fakt jako spontánní nakupovačka, tak já fakt nevím, co bych jako za jméno dala. Takže nemám připravený nic. A teďko možná ten Juniper by... možná i dám Juniper. To si myslím, že by i mohlo jako slušet. Vůbec teďko nevím, co to znamená, musela bych se podívat. A jsem strašně líná to dávat na lištu, takže mi asi úplně jako jedno význam. Líbí se mi, jak to zní, jak to k tomu koníkovi jako sedí, když to vyslovím a dívám se na toho koně, tak mi to prostě k němu sluší. Já nevím, jestli to jako pochopíte, jestli to umím jako vyslovit tak, abyste to pobrali, nebo jestli
takový myšlení mám jenom já a vůbec jako teď nechápete, ale hodí se mi to k ní, takže asi to bude Jennifer. Jeď domů, děvče, jeď. Opovaž se nemít nohy. Tak, OK, máme druhého frýsačka, pošleme ho do stáje. No a teďkon, já mám ještě dva koníky na seznamu přání. Jsou to koníci, kteří jsou v Hlouvůc ve Slavě. Jsou to magičtí koníci, ale ty mi neutečou a asi je teďkon v tuto chvíli ani nechci, protože určitě nemám jako na ně chuť teďkon nějak jako jezdit na nich nebo je trénovat, takže to nechám na někdy příště, ale aby jsem aspoň ještě do třetice všeho dobrýho, pojďme si koupit starýho Mustanga jednoho. Starýho Mustanga já nemám a já jsem po nich snila strašně dlouho a čekala jsem, až přijdou jako remakenutí, aby byli tihlensti ve Slavě, protože mně se u nich líbí jedna barvička, nebo možná už i dvě, já si nejsem jistá. Toto je, myslím, že Mustang, pokud se nepletu, yes. Tak, Ježíš, tady ty mají úplně jinou ikonu, než tady, tady vidíte to, úplně jako jiný model, nebo jako ne jako model, ale jako jiný. Jiná ta figurína toho koně, když to tak jako řeknu. No, každopádně, mně se strašně líbí tenhle ten. A strašně se mi líbí tenhle ten. Já si ještě prohlídnu ty ostatní, ale... ne, tady ty moc... Já nevím, tady dlen ti dva se mi strašně líbí a já se nevím rozhodnout, který ho a zase jako není až tak levný, aby jsem si koupila dva, jo, zase jako, zase nepřeháníme. Víte co, já si hodím kostku, já nevím, jestli tu kostku mám, takže si hodím asi... Já tu mám kostku! Dobře, pojďme se podívat, pokud to bude 1 až 3, tak si koupím tuhle tu světlou. A pokud to bude 4, 5, 6, tak si koupím tady len z toho čárkovanýho. I když ten čárkovaný, mi se strašně líbí ty čárky právě na něm, takže... 3. Tak nic. Tak sorry chlapče, jede domů tadyhle slečna, která má strašně zajímavý ten ocas, se mi právě líbí. Tak jo. A vůbec zase pro ní nemám jméno, bude zase senior, bude to Mare a bude to Spotlight Surprise. Jo, ale tak jako, to se mi docela i líbí, jenom mi vadí, že to bude jako v celkově, jako že se to spojí ty dvě jména a bude to v jedno a vypadá to úplně blbě. Takže pojďme se podívat dál. Betway. Již to zní strašně skvěle a úplně to bude, když se to spojí svoje jedno jméno, tak to bude vypadat i jako normálně třeba jméno, který by jako člověk třeba jen tak jako random vymyslel. Takže asi dáme Betway. Dám jí Betway, pojď mi dát Betway. Je to úplně naprosto random spontánní nakupovačka, takže tam budou prat random spontánní jména. A kupujeme Betway. A mám doufám všechno správně. Senior, Mare, asi jo, já nevím. Tak pojď, děvče. To je můj první Mustang druhý generace, když nepočítám Spirita, který ani nemá ty výkopy. Takže... mám Mustanga! Jo. Tak jo, pošleme do stáje. No a myslím si, že bychom mohli nakupovačku ukončit, jo. Netřeba zase šílet a utratit všechno. Pojďme tu dávkovat po kouskách, protože taky někdo ty koně trénovat musí. Asi budu avkovat na liště, protože avkováním jsem vytrénovala polovinu koní, co tam mám, takže asi budu avkovat na liště, aby jsem je nějak jako postupně dotrénovala. Já ty koni většinou avkováním trénuju do takový tý 11-12 a od 11-12 pak už ty koně si nechávám na šampionáty, takže jo, pojďme přestat utrácet. Pojďme to ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že jsem těm, co chtěli nakupovačku, udělala trošku radost, byla taková fakt jako malinkatá, ale čekám, že někdy přijdou Slavy, protože Slavy
Jo, byly, ještě nebyly tenhle rok, takže čekám, že přijdu někdy slavy, takže chci šetřit hlavně na slavy a hlavně ve středu přijdou magičtí koníci, který já ani nevím, jestli je budu chtít hnedka koupit, protože jsem z nich zklamaná, nejsem nadšená a budu si je kupovat upřímně jenom proto, že tady mám sbírku magiků, jo, takže no, nevím, jestli se mi jako bude chtít kupovat. A uvidíme, zase to bude strašně spontánní, uvidíme, jak se vzbudím, jakou nohou vylezu z postele, jak budu naštvaná, jak budu šťastná, jak budu, no prostě podle nálady. Tak jo, já se s váma loučím, nebudu to nějak zdržovat, pokud se vám videjko líbilo, budu samozřejmě ráda, když dáte vědět lajkem, komentářem, pokud ještě nemáte odběr, budu ráda, když mě podpoříte odběrem. No a my se uvidíme u Aktulek samozřejmě, takže mějte se krásně, ahoj!